možná už přišel čas a o tom víc mluvit, tak to říkám, protože to může být poučný. Já jsem jako velmi mladý kluk, když jsem začal lítat motorově, tak to znáš, že jo, tak jako moře po kotníky, oceán po kolena a měl jsem odlítaný základní část elementárky na 105, že jo, tak že jo, že lítám 105. No a pak jsem se přeškolil na 142, že jo, která vlastně v ten 12. způsobem byla specifická v tom, že na běžný lítání vypadá hrozně jednoduše. Ale každý, kdo ji lítal a kdo trošku jako se dostal s ní na hranu letové obálky, tak ví, že ona se dokáže v některých situacích zachovat, ale jako pěkně nehezky. No a samozřejmě, co se mi stalo. Letěl jsem navigační let, že jo. Otočnej bod Úštěk, do dneška si to pamatuju. Nad Úštěkem jsem měl dělat zatáčku o nějakých 150 stupňů doprava, takže s procedurální zatáčkou, no co já tady budu ztrácet čas minutu, tak jsem tam přiletěl a udělal jsem ostrou zatáčku, řekl bych zcela neadekvátní tomu, že jsem byl v základním výcviku, že jo. Zatáčku ostrou, přitáhl jsem, teď jsem se takhle otáčel do nového kurzu. No a jak jsem byl prostě furt ještě takovej trošku nevyvinutý, že jo, letecky, tak jsem udělal jednu hroznou chybu, naprosto základní, že já jsem po té, co jsem se dostal do toho směru, co jsem měl, tak jsem nepovolil, než jsem tam dal křídlka zpátky. A s tím přitaženým kniplem jsem tam narval křídlka, že to srovnám. A najednou to letadlo se začalo třást, utrhlo se, že jo, takže každý samozřejmě si to dovede představit, kdo tohle zažil. A najednou já jsem teda v ten moment zareagoval podvědomě správně, což možná třeba mi zachránilo život, nevím, že jsem povolil. Ona se okamžitě teda zastavila, srovnal jsem to. A teď jsem takhle čuměl, koukal a říkal jsem si, no doháje, co tohle to bylo. A vlastně jsem si to vůbec ten moment nedovedl vysvětlit. No a samozřejmě tak jsem pak zpytoval svědomí, říkal jsem si, ty jsi takovej vůl. A tak mě to furt jako tak trošku nutilo přemýšlet nad tím. Jo? A říkal jsem si, ale tohle bych jako chtěl poznat a vědět, jak se ty letadla chovají v těchto mezních režimech. A to byl třetí důvod, který mě k tomu přivedl. Akrobacie, a teď nemluvím za každou cenu o soutěžní. Prostě akrobacie obecně je pro každého pilota samozřejmě prostě velmi dobrá věc. A naučí to právě tyhle věci. Naučí to i třeba určitou disciplínu, když pak chodíš na závody. To je pravda. Sám víš, že když lítáš na závodech a teď na tebe koukají ty rozhodčí a zapisujou, tak se musí stát imunním proti tomu. Jo? A to je třeba dobrá věc pro budoucí display piloty, který chodí na letecký dny, protože když přiletíš a teď tam je 5, 10, 15 nebo 50 tisíc lidí kouká na tebe, jo, nebo aspoň ty, který teda to zajímá, koukají, tak ty musíš být imunní proti tomu, jo? Nemít snahu, teď se musím nějak předvíst, musíš to brát, jo, jsou tam lidi, musím jim to aero nějak nastavit, něco udělat, ale být, nevnímat to, nenechat se tím nějakým způsobem zaslepit. A třeba tohleto musím říct, že asi největší přidaná hodnota pro to moje následné lítání, který mi akrobacie dala, proto souhlasím s lidma, kteří říkají, že display pilot, který dělá nějakým způsobem takovýhle lítání na leteckých dnech akrobatický, myslím, a trošku jako na hraně, by za sebou nějakou formu takovýhle zkušenosti měl mít. A z tvýho vlastně života jako kapitán, co bylo asi nejtěžší a největší rozhodnutí, co jsi kdy musel takhle udělat? Byl to případ, kdy si člověk musel opravdu stát tvrdě za svým. V momentě, kdy nebyly povětrnostní podmínky, byli jsme na normě takzvaně, bylo to úplně na prd, protože prostě na druhém konci světa 160 lidí v hliníkový rouře za sebou, hotely plný na tom letišti, takže bylo strašně snadný podléhat zkratkovitým řešením, který se nabízely a byly podsouvaný a člověk v ten moment musel si striktně říct, bude to blbý, to, že prostě si bude stát na svém, že odmítne v ten moment letět, protože my už jsme byli tak unavený, že by to prostě nešlo a o tom, že to bylo přes normu, by ani nešlo, se nemá cenu diskutovat a najednou prostě tam člověk
stojí ve větru, klátí to s ním a musí to ustát. Po hříchu musím říct, že takových momentů v dnešní době zažije ten pilot či kapitán málo, protože samozřejmě máme poměrně striktní pravidla, jsou věci monitorované, jsou nějakým způsobem tvrdě daný, jasně daný limity a člověk si je vždycky nakonec může obhájit. Jo, takže jsou třeba lidi, kteří mnohdy odlítají celý život a nezažijou nic takového. Jo. Navíc technika je spolehlivá. Jo. Lidi, kteří zažili vysazení motorů proudového letadla, znám pár, že bych to spočítal na prstech jedný, dvou rukou. Jo. A takže opravdu můžeš prožít celý život, aniž by si byl postavený před takovýhle rozhodování, ale když to přijde, tak to není teda jednoduchý těm různým tlakům odolat. A nejhorší pozor, ještě aby nedošlo k mýlce. Nejhorší nejsou ani tak tlaky, který na tebe vytvoří někdo jiný. Těm se dá relativně dobře ustát právě tím, že řekneš, že ale tady máme prostě předpis, tady to nazdar. Nejhorší je ustát tlaky, který máš tendenci si vytvářet na sebe sám. Protože to vede někdy, či ti to nějaký čertík vzadu tě tak jakoby poňouchá k tomu, aby si zvolil zkratkovitý řešení. Aby si řekl, hele, tohle to bude hrozný, tohle to prostě se celý začíná nějakým způsobem sypat. A já když teďka to zkusím tady, udělám nějakou zkratku a ono to vyjde, tak je najednou všecko hotový a já to mám za sebou a budu v klidu. Jenomže při té zkratce se můžou stát hrozný věci. A tomuhle odolat, těm tlakům, to bych řekl, těm vlastním tlakům bych řekl, to je jedna z hlavních věcí, které pilot musí udělat. A případy, kdy lidi podlehli tlaku, takovýmudle, který na ně byl vyvíjený, či sami na sebe vyvíjeli a dopadlo to blbě, takových ta letecká historie zná poměrně dost. Rozdíl je v tom, třeba z mýho pohledu, že, a to byl důvod, proč já jsem po nějaký době, kdy jsem Business Aviation lítal s tím Sovereignem, tak jsem se po letech k tomu vrátil na teda větším aeroplánu, na větším bizjetu. Tak byla jedna věc, která mi hrozně chyběla ve velkém lítání a to je takový ten blízký kontakt s letadlem. To je takový to, když odlítáš celý turnus, kdy lezeš do letadla chobotem, lezeš tam, občas to oběhneš, nebo to oběhne kolega, že jo, někdy takže, když to obíhá zrovna kolega, tak to aero ani nevidí, že jo. Pak prostě přiletíš někam, šup, naplníš palivo, vyložíš substrát, že jo, což je cestující zboží pošta, naložíš jiný substrát, opálený třeba, že jo, a zase ho přivezeš zpátky, jo, teď zase prolezeš tím chobotem a jdeš domů, tak tam chybí něco, mi přijde. A právě, že v Business Aviation mám hrozně rád takový to, že přijdeš třeba do hangáru a tam to letadlo spí. Tak jako když přijdeš v aeroklubu. Jasně. A teďka ty ho musíš nějakým způsobem probudit, nebo třeba to probouzej mechanici, že jo, připraví, že jo. Ale když to stojí někde na stojánce, tak prostě přijdeš opravdu k tomu, že musíš, já nevím, přijít, otevřít si dveře, sundat různý kryty z pitotek a piny v podvozku, jo, a teď prostě přijdeš a uděláš testy a probudíš si ho, nahodíš APU a teď prostě máš čas, třeba hodinu, 2 před odletem, někdy i víc, kdy to nějakým způsobem oživuješ a pak čekáš na cestující a jdeš pro ně do terminálu, odletíte, tak tenhle ten bližší kontakt s tím letadlem není pro každýho, někdo to nemá rád, jiný zase naopak to miluje, že jo, a tohle mi přijde, že je jeden z hlavních rozdílů. Zároveň máš větší možnost třeba zasáhnout do směřování tohletu, jo, směrování teda do trati a tak, protože třeba kolikrát, když jsou nějaký náročnější lety dlouhý, tak my přímo s operačkou na telefonu řešíme, hele, kudy se to dá vízt, kde třeba se může dělat mezi přistání, aby to vycházelo. To v té velké dopravě až tak úplně nejde. Máš nějaký moment vůbec tohohle warbirdího světa, který jako máš doteďka v paměti a rád na něj vzpomínáš vlastně jako nejvíc? No, bylo jich samozřejmě hodně, ale já se přiznám, že jedno období považuji za opravdu vrchol. A to bylo paradoxně hned na začátku, když Steve měl ty letadla 2, měl Jaka 3, Spitfire. To byl taky důvod,
jeden z důvodů, proč mi to nabít. Potřeboval někoho, kdo bude na místě a bude s ním alternovat případně, prostě když se poletí do letadla. No a my jsme několikrát letěli ve dvojici na letecký den. Nebo jsme měli i vystoupení ve dvojici, takový jednoduchý, že jo, ale měli jsme to. A opravdu já jsem v té době lítal hlavně toho Jaka. Možná ten první rok jsem vlastně ani Spitfire ještě nelítal. Takže jsem většinou byl ten na čísle. A musím říct, že teda jako letět se Spitfirem v pozdější době, že jo, bylo dobrý. To je super, to já nezpochybňuju. Ale letět v jiném Warbirdu a koukat zblízka na Spitfire, to bylo ještě o level vejš. To letadlo je nádherný, ale nejenom jako z těch běžných pohledů, ale i z určitých, který vidíš opravdu buď jenom za letu, nebo kdyby to někde viselo takhle v muzeu, to znamená třeba takhle odzadu, když se podíváš, tak to klenutí od takový hrany toho elitického křídla, což málo který výrobce plastikových modelů mimochodem zvládne, jeden tady náš to přesně má, takže kdo ten model od něj má, si může takhle podívat zezadu a vidí to. Jo. A člověk takhle, když opravdu na to kouká, teď prostě vůbec neví kam s očima. To je tak nádherný, to teda musím říct, že to bylo pro mě, a ještě jak to bylo všecko nový, jo, tenkrát. To bylo v 15. roce, že jo, tak jsem teda, tenkrát jsem z toho byl úplně prostě odvařený. Říkal jsem si, tak tohle, jako jsem si nikdy nemyslel, že budu zažívat. Jo, to bylo. Je nějaká možnost pro člověka z ulice se stát jako součástí toho, třeba jako svést se, nebo... Svést se dá, protože to je výhoda teďka toho Mustanga, že on je jako dvousic. Byť teda vzadu není řízení, protože sice Steve původně jako koukal po té F51, což byla plná spárka, že to by se mi líbilo, že bychom mohli jít výcviky, všechno, že jo. Ale tak samozřejmě ty jsou dost drahý, takže skončil u normální P51, by teda velmi, bych řekl, originální, když se člověk do ní podívá, tak to fakt není takovej ten případ rekonstrukce či renovace, kdy se vyměnili přístroje a vypadá to níž moderně, tak ne, tohle je opravdu pěkně. Tak jediná změna je, že vlastně místo trupový nádrže a radiostanice je druhý sedadlo. Takže jo, tam se samozřejmě dá, jako když někdo projeví zájem a kontaktuje nás, tak se za sdílení nákladů dá dohodnout a letět s tím. Je to, byť tam není to řízení, byť tam není ten knipl, tak je to to určitě hezký zážitek. Samozřejmě chápu, že pro spoustu lidí by bylo pěkný si to ošávat, no, ale máme to, co máme. Některý lidi, kteří lítali skupinovou akrobaci, a zase s dovolením nebudu jmenovat, tak to začali lítat, byli v tom velmi dobrý. Ale přitom to nebyli žádný jako ESA. Ve smyslu, že prostě to byl člověk v záři reflektorů, že jo, celý letecký svět k němu zhlížel a on na vrcholu všeho se stal tímhletím. To byli lidi, kteří třeba byli vlastně takový svým způsobem jako tuctoví, neznámí. Jo. A přesto byli výborní v tomhletom. Takže tohle mi přineslo trošku jako odlišný pohled na některé věci a vlastně na tom to tak trochu jako je. No. Rozumím. A zase krásně jsi mi nadhodil s tou skupinou akrobací, kterou létáme vlastně relativně nově. Co to pro tebe vlastně jako znamená a vůbec v čem je to krásný? Ona, abych udělal jako korekci, ona to je jako akrobace rabaterky, jako víme, děláme přemed zatím a akorát Vejkrut jsme dělali ve dvojici a to ještě takový ten bastard roll, že jo, taženej lehce a k tomu, aby jsme to dělali ve trojici, máme ještě hodně daleko, takže tím jako... Nazývejme ten přemed. Jo, zase, aby nedošlo k pocitu, že tady budeme konkurovat nějakým Red Bullákům a podobně, jo, ale... Hele, já jsem poprvé to lítal s Myšákem a to ještě, protože z důvodu typu, který museli jsme brát, co bylo, tak byli nesourodý, že jo. Jeden měl Pilátuse, P2 a druhý měl T6, že jo. Harvarda, takže... Chudáci kluci teda, no. Takže ono to prostě, to jedno letadlo bylo rychlejší v klesání, ale zase ztrácelo díky většímu indukovanému odporu na Gčkách a ta druhý to mělo naopak, takže to bylo takový jako, no... takže jsme to zkoušeli, mělo to nějaký limity, ale bylo to jako samozřejmě, jaký člověk si říkal, no tak jako dá se to, jo, dobrý. Pak jsme to začali lítat ve dvojici, že jo, s Davidem loni, zase dobrý, prostě zase si člověk říkal, hele,
paráda, jako posouvá se dál, ale furt tam nebyl úplně takovej ten wow moment, jo. A já se teda přiznám, byl jsem z toho sám překvapený, jak to přišlo, když jsme to dali v té trojici. Byť vlastně ta trojice je svým způsobem banální vůči tomu té dvojici, protože to už je vlastně jako naučí se to letět ve dvojici a že tam pak letějí 3, to už jako je jenom takový. Ale tohle byl pro mě takový moment, kdy jsem si říkal, tak ale to je pecka, to se mi líbí. Ty seš, Radime, i letecký instruktor. Co pro tebe znamená učení žáků a vůbec učení pilotů? Dává to tomu trošku smysl všemu, že jo? Protože ono, upřímně řečeno, něco se naučit a nepředávat to bych dal jako 8. hřích hned po z těch 7 hříchů, že jo, který církev vypsala, včetně obžerství a ledosti, že jo, tak jako 8. bych dal prostě nepředávat, co ses naučil. To je prostě hřích. Jo. Víme, že jsou lidi, kteří to takhle jako rádi dělají, že si to tak jako držej všechno. To jsou taky slepý uličky, ale to je věc každýho, kdo má k tomu přístup, tak ať ho má, to je prostě člověk to. Takže z tohohle důvodu já v tom vidím trošku smysl. Jo. A dokonce musím říct, že já jsem svýho času že dělal instruktora i na velkých érech a jestli mi něco chybí po té, co jsem odešel z toho linkového prostředí, tak je to zrovna tohleto. Jo, že člověk prostě na simulátorech dělal typovky, na tratích pak s těma lidma lítal, jo, pak vidíš prostě ten jejich růst a pak se z nich stávají kapitáni třeba a dneska to zpětně sleduju, říkám, ale on už je dokonce instruktor sám. Jo. To jsou věci, které bych řekl normálnímu, zdravému pilotovi dělají radost. Jo. No a jak ze své pozice definuješ dobrýho pilota? Jasně, že letadlo vrátí v celku, no, to jo. No. Ale jako jestli máš nějaké jako škálu. Takhle, já jsem si kdysi stanovil, ono to není světobornýho, že ono to není žádný jako, bych řekl, žádná raketová věda, ale všiml jsem si, že jsou 2 faktory, který každý buď má nebo nemá a ty dohromady můžou dělat takovou matici 4 kombinací. A to je talent a píle. V ideálním případě je člověk talentovaný a má nějakou píli a to si rovnou řekne, to se dá ty jednotlivý faktory poznat, ne? Tak řekneš si, to je dobrý, hele, tak tohle bude radost. S tím to půjde, ten to někam dotáhne. No a pak jsou ty kombinace. Pak máš lidi, kteří mají píly, jsou pracovitý, ale ten talent tam moc není. Mimochodem to je pořád dobrá kombinace. Tyhle lidi bývají solidní piloti, prolítají si celým svým životem zpravidla bez nějakých zásadních průšvihů, jo, a vlastně na tom není vůbec nic špatného. Jo. Pak jsou lidi talentovaní bez té píle. Jasně. Ty jsou za mě nejhorší. Protože ty poslední, ty tady nemají ani píly, ani talent, ty se nikam jako neprokoušou, ty hned odpadnou, že jo, to je prostě bez šance. A není takových moc. Ale ty lidi, kteří jsou talentovaní a hřešejí na to, že se přece nemusí nic učit, protože přece nějak tak jako přece dám, ne? Tak ty jsou potenciálně za mě jako největší riziko a kdybych měl říct, kterou skupinu lidí v letectví považuji za jako tu slabší, tak je to přesně případ talentovaných lidí, kteří to mají na háku. To je zajímavý vlastně. A nikdy jsem se nad tím asi takhle nezamyslel, máš pravdu, že to jako může být i v nějakým tom jako i ve větší skupině docela problémový prvek, že? Ano, a to je další věc, že můžou prostě nějakým způsobem strhávat lidi. Jako v každé společnosti lidí je vždycky důležitý, jako jaký je tvoje okolí, jestli tě motivuje nebo strhává do průměru. Jo. Mně se hrozně líbí výraz, který používá jeden můj kamarád prostě z dávných dob a velmi schopný pilot a instruktor, slovutnej, tak on pro tyhle lidi má výraz, nebo nevím, jestli zrovna pro tyhle lidi, ale používá výraz místní Elvis. To vždycky říká, to je vždycky člověk, který někde jako sedí někde, že jo, a teďka prostě ty tam třeba přiletíš, jo, a teď on tam začne před tou svojí skupinou těch svých jako obdivovatelů prostě vykládat ty své a přitom v podstatě moc toho jako neumí, že jo, no, a jenom tak jako mele. No a pokud se ten člověk jako ještě ke všemu dojde k tomu, že to je ten talentovaný, který ale to má na háku, no, tak to jsou opravdu, jako bych řekl, potenciálně
nebezpečný případy. Výhoda je, že si lidi to většinou nedotáhnou moc daleko, jo, protože prostě v určitý moment, aby se někam posunul, to tu nějakou píli potřebuje. To je pravda. No, ale tím právě, jako víš, spíš bych se chtěl zaměřit na tu skupinu těch lidí s menším talentem, ale co jsou pracovitý, protože na ně má spousta lidí tendenci se koukat skrz prsty. Ježíš, to je pako, jo. Ale oni ty lidi jako, oni doženou nakonec tu úroveň požadovanou nějakou svojí pracovitostí. Jo, tyhle lidi třeba jsou pak poměrně dobrý na takový ty standardizovaný prostředí, což je zrovna třeba linkový. To jsou takový ty lidi, o kterých my ani nevíme a odlítají naprosto bezpečně 40 let prostě svýho profesního života, jo, jsou kapitáni třeba, jo, ale právě, že díky tomu, že nevymýšleli blbosti, jo, učili se, dělali věci tak, jak mají, jo, nehráli si na nějaký Etieny, že jo, tak prostě jsou velmi, velmi bezpeční, solidní piloti, no, takže. Ale každý známe svýho Elvise, asi si myslím.